Dobrý podvečer, ale možná také večer, přátelé. Je pondělí 5. srpna, začíná 32. týden letošního roku a dnešní den je 218. takže do konce roku zbývá už jen 148 dní. Už jen třeba dodat, že dnes má svátek Kristián, což je skvostné jméno s bohatou tradicí, které pochází až ze starého Řecka. I dnes však zní nadčasově, má v sobě jedinečnou noblesu, kterou předává i svému nositeli. Jak jsem řekl, mužské křestní jméno Kristián má řecký původ. Pochází z řeckého slova christianos, které se vykládá jako křesťan, pokřtěný či zasvěcený Kristu. Za staralou variantou je jméno křišťan. Ženským protějškem je pak jméno Kristýna a je lhostejnost jakým i či diakritikou. Nutno ještě dodat, že se toto jméno používá po celém křesťanském světě. Ačkoliv se jedná, jak bylo řečeno, o velice skvostné jméno, Kristiánů je prý u nás jen sedm, takže ve jméné statistice zaujímají až 2630. místo. No ale aby to nemělo těch pár Kristiánů při oslavách svých jmenin takové strohé, tak spolu s nimi slaví i ti, co vlastní zastaralou verzi tohoto jména křišťan, a dále Milivojové, Osvaldové, Paridové a Parsivalové. Je to zvláštní, ale na dnešek nepřipadá žádný mezinárodní ani významný den, a to ani v případě nějaké té mnohdy se objevující pitomosti, inu okurková sezóna. A teď už se krátce podívejme do dějin naším malým historickým okénkem. 5. srpna roku 1619 v průběhu 30. leté války vojsko českých stavů zvítězil nad císařskou armádou v bitvě u Dolních věstonic. Roku 1646 5. srpna byl Ferdinand IV korunován českým králem. 5. srpna 1716 císařská armáda v čele s princem Evženem Savojským porazila osmanské vojsko v bitvě u Petrova radína. No a 5. srpna roku 1772 na základě smlouvy mezi Pruskem, Ruskem a Rakouskem došlo k prvnímu dělení Polska. 5. srpna roku 1796 vojska Napoleona Bonaparte porazili u Castiglione Habsburskou císařskou armádu. A 5. srpna roku 1844 se narodil ruský malíř a sochař Ilya Repin. O rok později, v roce 1845, zemřela ve věku 60 let buditelka a spisovatelka Magdalena Dobromila Retigová a o dalších pět let později v roce 1850 se narodil francouzský spisovatel Guy de Maupassant. Za další dvě léta v roce 1852 zemřel básník a překladatel František Ladislav Čelakovský. Teď opustíme blok narození a úmrtí a přesuneme se do roku 1944, to jednotky SS zahájily třídenní masakry ve varšavské čtvrti Vola, při které zahynuli desítky tisíc obyvatel. A téhož dne prapor Zoška, elitní jednotka varšavských povstalců, nečekaným útokem dobil koncentrační tábor Gesijovka a osvobodil 383 vězňů, z toho 348 židů. 5. srpna v roce 1947 bylo 18 Čechoslováků poraženo silnější skupinou banderovců v tzv. bitvě u partizánské Lubči. A v roce 1964 5. srpna americká armáda v reakci na incident v Tonkinském zálivu provedla operaci Pierce Arrow, při které provedla 64 leteckých útoků na severovětnamské přístavy. Inu zase jedna akce pod falešnou vlajkou. No a malé historické okénko zavřeme rokem 1995, kdy během operace bouře dobila chorvatská armáda Knin, hlavní město separatistické republiky, srbská krajina. Nevím, zda to nejsou nějaké spojité nádoby, ale dnes jsme ku podivu neměli žádný mezinárodní den, no a dnes nemáme ani žádnou pranostiku tak už tu mám jen teplotní rekordy k datu 5. srpna. Průměrná teplota je uváděna 20,3 stupně Celzia. Ovšem v roce 1882 bylo chladno. To teploměry v pražském Klementinu naměřil jen 9,2 stupně, zatímco o 52 roků předtím v roce 1830 to bylo 35,7 stupně Celsia, Inu takové klasické období klimatických výkyvů, které trvá do dneška. Ale klima alarmisté mají jasno. Kvůli spalovacím motorům a prdícím kravám všichni schoříme. Tím jsme se dostali na samý konec dnešního úvodu a monitor se pomalu, ale jistě vydává na svou skoro dvouhodinovou plavbu mediálním prostorem. Dnes začneme, dáli se to tak říct, takovým malým sumářem. Na slovenském Zem a vek Eugen Rusnák píše Ruská armáda tvrdě tlačí a úspěšně postupuje. Dobila Veseloje východně od Grodovky a postoupila do údolí Lisičného, Ivanovky, Sergejevky a Zelaného. Podle ukrajinského průzkumu je 57% Ukrajinců pro zahájení jednání s Ruskem. Na ukrajinské frontě se situace nemění, ruské jednotky pomalu postupují a obsazují další vesnice a města. Naposledy obsadili vesnici Veseloje. Potvrdil to ukrajinský vojenský web Deep State, který uvádí, že situace ve směru na pokrov je kritická. Rusové obsadili Veseloje východně od Grodovky. Situace je kritická a nadále se zhoršuje. Ruská armáda tlačí a nadále dosahuje taktických úspěchů. V posledních dnech se výrazně zvýšil počet bomb svažených na pozice naší armády. Rusové tradičně používají motocyklové jednotky k průzkumu druhé obrané linie Ukrajiny. Ukrajinská média informovala, že v pokrovském směru rusové postoupili v mnoha osadách v okolí Lisičného, Ivanovky, Sergejevky a Želany. Ukrajinská média informovala, že v noci došlo k raketovému útoku na Krymu. Ruské úřady v Sevastopolu oznámili raketový útok Atak MS a jejich úlomky jsou rozesety po celém městě. Píší, že úlomky raket poškodili obytné budovy. Ukrajinští publicisté psali o explozích v oblasti Balaklavy s předpokladem, že by mohlo jít o dílo protizdušné obrany. Krymská média informovala o bezpilotních letounech, ale v oficiálním schrnutí Ministerstva obrany Ruské federace jsou bezpilotní letouny zmiňovány v souvislosti s jinými regiony, uvedla ukrajinská média. Poukázali také na další pokrytecký cirkus, který předvádějí ve Washingtonu. Spojené státy uznali vůdce opozice Edmunda Gonzálese za zvoleného prezidenta Venezuely. Uvedl to americký minister zahraničí Anthony Blinken. Spojeným státům a především venezuelskému lidu je jasné, že Edmundo González Urrutia získal ve venezuelských prezidentských volbách 28. července nejvíce hlasů, uvedlo ministerstvo zahraničí na svých internetových stránkách. Podle venezuelské ústřední volební komise se vítězem stal dosavadní prezident Nikolás Maduro, připomněli ukrajinští novináři. Je třeba poznamenat, že tato situace téměř kopíruje historii předchozích prezidentských voleb, kdy USA neuznali za vítěze Madura, ale jeho protikandidáta Guaidoa, což Madurovi nezabránilo v následném vládnutí v zemi. Po volebním vítězství stávajícího prezidenta Nikoláse Madura začaly ve Venezuele masové protesty a střety. Sám Maduro oznámil pokus o fašistický a kontrarevoluční převrat. Maduro rovněž nepřímo obvinil Spojené státy z organizování protestů, poznamenávají ukrajinští političtí analytici. Inu jedná se o v mnoha ohledech velmi charakteristickou epizodu, která se v posledních letech opakuje velmi často. V té, které zemi se konají parlamentní nebo prezidentské volby, a po jejich skončení příznivci poražené strany organizují masové protesty a střety a tvrdí, že volby byly zmanipulované. V posledních letech si stěží vzpomeneme na volby, které by probíhaly v klidnější atmosféře a Spojené státy a jejich smečka uznají výsledky vole pouze v případě, že zvítězí jejich kandidáti. Pokud zvítězí ti nesprávní, označí volby za sfalšované a prohlásí za vítěze stranu, která prohrála. Ale takový krvavý Majdan jim nevadí. Podle Washingtonu bylo vše v souladu se zákonem a v nejlepším pořádku, inu opět si vzpomeneme na pověstný dvojí metr. Na Ukrajině zazněly oslavné fanfáry, když do země konečně dorazily první stíhačky F16. Avšak stejně rychle, jako fanfáry zazněly, stejně rychle i utichly. Ukrajina zatím nebude schopna začlenit stíhačky F16 do rutinných úloh. Americký institut pro studium války odhalil důvod. Ukrajina obdržela omezený počet západních stíhaček F16. Nebudou však fungovat na plný výkon. Podle Institutu pro studium války bude pravděpodobně trvat několik měsíců, než bude Ukrajina schopna využívat tyto letouny v plném rozsahu. Ukrajinské ozbrojené síly téměř jistě nebudou ochotny nebo schopny začlenit letouny F-16 do konvenční protizdušné obrany nebo do úderných misí na dlouhé vzdálenosti, dokud nedostanou další letouny, prezentovali ukrajinští vojenční analytici analýzu svých amerických kolegů poukázali na to, že ruští vojáci nadále oslabují ukrajinskou armádu falešnými hračkami, když místo bojových šahedů vypouštějí lehké a levné pěnové drony. Naposledy ukrajinská protizdušná obrana sestřelila 11 dronů, z nich 10 byly takové hračky. Za uplynulý den protizdušná obrana ozbrojených sil Ukrajiny sestřela 11 z různých typů na jižním a východním směru informovalo o tom velení vzdušných sil Ukrajiny na telegramu. Mezi sestřelenými drony byl pouze jeden identifikován jako šáhet, ostatní byly falešné cíle. Zároveň protizdušná obrana opakovaně střílela na průzkumné drony a drony neidentifikovaného typu. V sumské oblasti byl sestřelen průzkumný dron, informovala ukrajinská média, a opět se ozvaly fanfáry, i když důvod byl opět mírně řečeno tristní. V Turecku se konal slavnostní ceremoniál spuštění na vodu druhé ukrajinské korvety třídy ADA Hejdar Ivan Vigovský. Minister obrany Rustem Umerov uvedl, že se v Istanbulu spolu s pevní dámou Ukrajiny Jelenou Zelenskou zúčastnil spuštění této ukrajinské korvety na vodu. Jednalo se o slavnostní spuštění druhé korvety pro ukrajinské námořnictvo Hejdar Ivan Vigovský a Hejdar Ivan Mazepa, které byly vyrobeny v Turecku kvůli ruské agresi. Podle Umerova jsou vybaveny nejmodernějšími zbraněmi, a stanou se důležitým doplníkem naší flotily, čím zvýší obrany schopnost Ukrajiny, zdůraznili ukrajinští novináři. Pozoruhodné je, že spuštění druhé ukrajinské korvety na vodu se novináři dotkli jen okrajově, ale domácí vojenčtí analytici si této významné události ani nevšimli. Proč? Co se stane s těmito dvěma, podle Umerova významnými přírůstky ukrajinské flotily, které zvýší obrany schopnost Ukrajiny? Jak se zvýší? Mimochodem, a kde je první korveta? Že by dorazila k ukrajinským břehům a brání svou zemi? O tom žádné zprávy nejsou. A jak dorazí na Ukrajinu poslední korveta? Přes Černé moře? I žákovi základní školy je jasné, že bude potopena desítky kilometrů od ukrajinského pobřeží. Inunová korveta, stejně jako její předchůdkyně, jistě zvýší obrany schopnost Ukrajiny. Odpoledne ukrajinská média zveřejnila výsledky průzkumu veřejného mínění, podle něhož je většina dotázaných Ukrajinců 57 pro zahájení jednání s Ruskou federací, 38 je proti svědčí o tom údaje z průzkumu, který provedl Národní demokratický institut a Kijevský mezinárodní sociologický institut. V květnu 22 se pouze 7% respondentů domnívalo, že válka bude trvat déle než rok. Nyní se 43% respondentů domnívá, že válka bude pokračovat ještě nejméně rok nebo déle. V květnu 22 a květnu 24 bylo nejčastější odpovědí, nevím, 38% respektive 36%. 57% dotázaných se domnívá, že by Ukrajina měla zahájit jednání s Ruskem a pokusit se dosáhnout míru, což je návrat k výsledkům z května 22, tedy 59% dotázaných vyjádřilo přání Ukrajiny jednat. Ukrajinci jsou připraveni vyjednávat pouze za jasných podmínek. 60% není připraveno odstoupit Krym a část východní Ukrajiny. 77% považuje jednání založené na územní status quo za nepřijatelné a 74% respektive 670% odmítá ruské požadavky vzdát se členství v NATO nebo EU jako ceny za mír. Uvedla média výsledky průzkumu. Do pozdního večera se ukrajinští novináři a vojenští analytici věnovali kritické situaci pro domácí armádu na pokrovském směru, kde stále postupují ruské jednotky. Někteří si všímali překvapivých prohlášení prezidenta Zelenského, který začíná uvažovat o mírových rozhovorech s Ruskem. Myslí to herec a komik alespoň trochu vážně? A pokračovat budeme na Ukrajině. Je tady AE News. Ukrajina je na pokraji státního bankrotu a vyhlásila odklad platební schopnosti o dva měsíce. Kiev na nátlak věřitelů totiž zahájil dražby státního majetku a chce za dva měsíce vybrat peníze na první zpátku úvěru. Zelenský poprvé připustil, že Ukrajina může Rusku odstoupit svá území, Ukrajina míří k platebnímu defaultu a do výprodeje. Pomalu už začíná být jasné, proč Volodymyr Zelenský začal otáčet a najednou chce, aby Rusko se určitě účastnilo mírové konference, která se chystá v listopadu tohoto roku a že prý je potřeba válku ukončit, protože umírají ukrajinští občané. A to není všechno. Zelenský totiž tento týden v rozhovoru pro francouzský list Le Monde vůbec poprvé za celou dobu války připustil, že Ukrajina se může rozloučit s částí svého území výměnou za mír. V Praze tento výrok málem vybil pojistky ve Strakově akademii, protože Zelenský podle všeho zradil Petra Fialu. Zradil jeho odhodlání bojovat proti Rusku až do vítězného konce. V rozhovoru pro Le Monde totiž Zelenský na dotaz redaktora, co všechno bude Ukrajina ochotna obětovat pro dosažení míru, uvedl výrok, že vydání ukrajinských území je velmi, velmi obtížná otázka a že o tom nemůže rozhodnout prezident, že by se o tom muselo hlasovat v referendu. To je naprosto zásadní zlom úplně ve všem. Zelenský tím logicky chce zodpovědnost za odstoupení území přenést na obyvatelstvo v rámci tzv. plebiscitu, kdyby se prostě na Ukrajině hlasovalo o odstoupení některých území Rusku, a to včetně nejen těch nových území a nejen i Krymu z roku 2014, ale dost možná i dalších. Ukrajina by tímto způsobem přenesla zodpovědnost za rozdělení a rozparcelování Ukrajiny přímo na své občany a obyvatele, čímž by se Zelenský a jeho chunta vymanil ze statusu faktické kapitulace. Referendum o odstoupení území Ukrajiny Rusku je známkou příprav kievské chunty na konec války. Realita je prostě taková, že Ukrajina již nemá odhodlání a hlavně ochotu obyvatelstva pokračovat v bojích. Ti, kteří chtěli bojovat, ti dávno dobojovali a buď padli nebo jsou váleční invalidé, nebo dosud jsou stále na frontě, nikdo jiný prostě nepřijde z řad obyvatelstva na frontu, tedy dobrovolně a s nadšením. A navíc západní věřitelé začali bušit na dveře prezidenta v bankové ulici v Kijevě a chtějí první splátku mamutího úvěru z roku 2022 a z předešlých let, jejíž maturita, tedy splatnost, nastala již 1. srpna, ale splátka nebyla připsána na účet věřitelů v Paříži. Namísto toho se stalo něco úplně jiného. Ukrajinský prezident totiž podepsal dekret, který počínaje 1. srpnem, umožňuje na dva měsíce pozastavit platby zahraničního dluhu země a doufá, že se mu podaří dosáhnout dohody s věřiteli o restrukturalizaci, aby se vyhnul platební neschopnosti. Minulý měsíc Ukrajina oznámila předběžnou dohodu s výborem hlavních věřitelů dluhopisů o restrukturalizaci mezinárodního dluhu země v hodnotě téměř 20 miliard dolarů. Návrh specifikoval 37% nominální srážku z nesplacených mezinárodních dluhopisů země, což Kievu ušetří 11,4 miliardy dolarů na platbách v příštích třech letech. Ukrajina za to vydá nové eurobondy. Předběžnou dohodu o pozastavení splácení dluhu si Kiev zajistil již v roce 2022 po eskalaci konfliktu s Ruskem. Dvouleté moratorium na splátky vypršelo 1. srpna. Nově přijatá legislativa, kromě změny rozpočtového zákona země, která Kijevu umožňuje zastavit platby, umožňuje úřadům zahrnout eurobondy u Kraftodoru, z roku 2021 v celkové hodnotě 700 milionů dolarů plus úroky do rámce restrukturalizace státního dluhu. Kiev vyhlásil dvouměsíční odklad platební schopnosti, zpátku úvěru ke dní 1. srpna splatit nedokázal. Jedná se o druhou změnu v zemi za posledních deset let. Podobné řešení, které Kijevu dávalo právo pozastavit zpátky státního dluhu, bylo uplatněno v dohodě o restrukturalizaci z roku 2015. V květnu téhož roku Ukrajina přijala legislativu o specifikách transakcí se státním dluhem, dluhem se státní zárukou a místním dluhem. V srpnu následujícího roku dosáhla svěřiteli zásadních dohod a o několik měsíců později, v listopadu, oznámila uzavření dohody. Poslední dohodu o restrukturalizaci dluhu musí ještě schválit mezinárodní držitele dluhopisů, přičemž se očekává, že vyřešení technických otázek, které za ní stojí, zabere týdny. Krátkodobé selhání platební schopnosti by však mělo méně významný dopad na dlouhodobé výhledy Ukrajiny v oblasti půjček než selhání bez dohody v dohledu. A selhání, tedy tzv. default Ukrajiny, hrozí doslova bezprostředně. Minulý týden totiž americká ratingová agentura Fitch varovala před blížící se platební neschopnosti Ukrajina a oznámila, že dále snížila úvěrový rating Kijeva z CC na C, což znamená, že země vstoupila do platební neschopnosti nebo se nachází v procesu podobném platební neschopnosti. Agentura Fitch rovněž předpokládá, že státní deficit zůstane vysoký a v letošním roce dosáhne 17,1 ukrajinského HDP a upozorňuje, že výdaje na obranu dosáhnou 31,3 ročního hospodářského výkonu země. Agentura očekává, že v roce 2024 se zadlužení Ukrajiny vyšplhá na alarmujících 92,5 HDP. Na Ukrajině budou zavedeny nové daně a odvody, což ale povede k přechodu z decimované ekonomiky do šedé zóny. Kiev totiž nemá dostatek peněz ani na splácení dluhů, ani na armádu. Oficiálně platební neschopnost popírána, ale obyvatelstvo má vážné finanční potíže. Úřady mohou pouze slibovat nové daně a doufat v pomoc západu. Roxolana Pidlasa šéfka rozpočtového výboru rady oznámila, že z 650 miliard hřiven zbývá v rezervním fondu, který je primárně určen na obranu a opevnění v roce 2024 pouze 592 milionů. Na konci roku Ukrajina plánuje zvýšit vojenské výdaje o dalších 500 miliard, z nich 4,5 miliardy by měly doplnit rezervu. Kiev rozhodl o způsobu zalepení díry, a plánuje zvýšit vojenský poplatek z 1,5 na 5 a zavést jej i pro právnické osoby a rozšířit na některé platební transakce. Například 5 na platby za mobilní telefony a 15 na nákup nových e, automobilů. Za současných podmínek není nákup automobilu pro Ukrajince kritickou potřebou, vysvětlil šéf ukrajinského ministerstva financí Serhiy Marčenko. Za zmínku stojí, že přitom manželka tohoto úředníka si sama v loni koupila auto Mini Cooper. Pokud bude spuštěn model zvýšení daní, získáme pro armádu 400 až 500 miliard hřiven navíc, řekl poslanec strany služebníci lidu Jurij Kamelčuk za předpokladu, že pláci daní nepřejdou do šedé zóny ekonomiky. Rada bude hlasovat v srpnu, takže novinky rozhodně nestoupí v platnost dřív než na podzim. Západní věřitelé donutili Kiev k zahájení držeb státních aktiv a majetků. Proti zvýšení daní se postavili dva ze sedmi ukrajinských podnikatelů z Rady pro podporu podnikání, kterou zřídil Volodymyr Zelenský. Ekonomice hrozí přesun do systému tzv. stínové ekonomiky varují podnikatele – Prostě platby budou probíhat mimo účetnictví firem. Není ani jasné, jak se bude vojenská daň spravovat. Na rozdíl od zvýšení DPH tato novinka nebyla vyzkoušena. Rozpočet hodlají doplnit nejen dalšími daněmi, do aukce totiž půjdou dva státní objekty. V září Hotel Ukrajina v centru Kieva s vyvolávací cenou 1,05 miliardy hřiven. V říjnu se v aukci objeví největší ukrajinský výrobce a zpracovatel titanové rudy společnost Uniting Meeting and Chemical Company za 3,9 miliardy hřiven. Ukrajina vydává na bezpečnostní a obraný sektor 160 miliard hřiven měsíčně, tedy 5,6 miliardy hřiven denně, řekl Marčenko. Nevylučuje, že kvůli vojenským výdajům bude nutné do konce roku omezit sociální a humanitární programy. Vláda je připravena ke kompromisu s radou, zatímco iniciativy se projednávají v příslušném výboru. Podle úředníka je však situace nyní kritická nejen pro letošní, ale i pro příští rok. Ukrajinský státní dluh dosáhl na konci června 152 miliard dolarů a za rok se zvýšil o víc než 20 zahraniční dluh tvoří 72,2% a domácí dluh 27,8%. Od května do června se dluhy zvýšily o 1,2 miliardy dolarů. Západ pochybuje o tom, že kijevský režim přežije rok 2024. Předseda finančního výboru rady Danilo Hermancev přičítá tuto dynamiku další úvěrové tranči od EU. Ministerstvo financí zároveň žádá západní partnery o dalších 12 až 15 miliard dolarů pro rok 2025, čímž se státní dluh Ukrajiny přehoupne spolu s úroky přes 100% HDP Ukrajiny. Kromě daní snižují blahobyt Ukrajinců i rostoucí ceny. Podle ukrajinských masmédií může zdražení některých druhů zboží do podzimu dosáhnout od 7 do 30%. Důvodem jsou především poruchy v rozvodných sítích. Kromě toho dochází k oslabování národní měny. V květnu se za dolar žádalo 39 hřiven, nyní je to již 41 hřiven. Prohlubuje se také nedostatek zaměstnanců, jestliže v roce 2021 oficiální trh práce počítal 11,5 milionů lidí, v roce 2023 se jejich počet snížil na 9. Otázka financování na příští rok však zatím nebyla vyřešena. Západ pochybuje, že kijevský režim přežije rok 2024, domnívá se politický analytik Rostislav Iščenko. Čas pro válku vypršel a čas splácení úvěru právě začal. Proto nyní začali vrcholní představitelé Ukrajiny na pokyn a na nátlak západních věřitelů hovořit o mírových jednáních s cílem zachovat alespoň část Ukrajiny, kterou budou nadále sponzorovat a na ní privatizovat ukrajinské státní majetky. Je zřejmé, že ani ve vzdálené budoucnosti v době míru nebude Ukrajina schopna splatit všechny své dluhy, Prostě západní věřitelé dali v roce 2022 Ukrajině odklad splátek dva roky a to byla lhůta, do Ukrajina mohla konflikt na Ukrajině řešit vojensky. Loňská ofenzíva selhala a čas vypešel. Věřitelé z Blackroku buší na dveře prezidentského paláce na Bankové ulici v Kijevě. Ukrajina nemá peníze, má ale majetky, které může zapakatel začít odprodávat do rukou zahraničních podnikatelů. Luxusní hotely, podniky a závody, infrastrukturu. To vše zatím v majetku státu, ale brzy už v soukromých rukách. Taková je realita. Čas války končí a čas zúčtování přichází. Ukrajina bude rozdělena a potom oholena. A nebo obráceně. Nejprve oholena a potom rozdělena. Na pořadí ani vlastně nezáleží. Obojí je totiž nevyhnutelné. A protože všechno se vším souvisí, tak si vezmeme k ruce první zprávy, které s odvoláním na Agora Vox napsali, že prostor od Baltu po Arktidu se stává arénou geopolitické konfrontace. Severozápad Ruska se již stal přední linií konfrontace s NATO, což se ukázalo zvláště po vstupu Švédska a Finska do této vojenské aliance, čím se celková hranice Ruska se zeměmi aliance zvýšila na 1300 kilometrů. Rozhodnutí Spojených států prohlásit Arktidu za region strategické konfrontace, v němž hodlá Washington hájit v úvozovkách hájit své národní zájmy, představuje novou výzvu, kterou zahájil Západ. Podle nové arktické strategie, kterou Pentagon zveřejnil 22. července, začínají Spojené státy považovat tento region za arénu strategické konfrontace, což je motivováno skutečností, že region prošel řadou podstatných geopolitických změn. Mezi těmito změnami Pentagon zmiňuje nejen ukrajinskou krizi, vstup Finská a Švédska do NATO, ale také rostoucí spolupráci mezi Čínou a Ruskem. Dále dokument uvádí, že v důsledku globálního oteplování se Arktida stává stále dostupnější, což z ní činí arénu strategické konfrontace. V tomto ohledu Spojené státy deklarovaly svou připravenost reagovat na výzvy se spojenci a partnery, aby zajistili schopnost jednat v severních zeměpisných šířkách. Předseda zboru náčelníků štábu generál Charles Brown koncem minulého týdne zdůraznil, že je třeba pečlivě přemýšlet o strategické bezpečnosti v Arktidě, aby bylo možné určit, jaké síly a prostředky budou ve Washingtonu v budoucnu potřeba. Jedním ze zřejmých projevů nové politiky USA v Arktidě bude zintenzivnění vojenských cvičení v regionu s cílem demonstrovat operační interoperabilitu a spolehlivost v jednotlivých bojových schopností, řekl na tiskové konferenci. Mluvčí ruského prezidenta Dmitrij Peskov v komentáři k nové arktické strategii USA uvedl, že dokument zveřejněný Pentagonem představuje konfrontační prévy, což naznačuje, že Rusko je proti eskalaci konfrontace v tomto regionu. Arktida je pro naši zemi také strategickou oblastí. Rusko zaujímá odpovědný postoj a pomáhá zajistit, aby se Arktida nestala zónou neschod a rostoucího napětí, řekl. Minulý týden severoamerické velitelství letecké obrany Norad oznámilo, že v aljašské zóně protizdušné obrany byly detekovány dva ruské bombardéry TU-95 a dva čínské H-6. Poté ruské ministerstvo obrany ukázalo záběry společné hlídky rusko-čínské letecké skupiny. Keml v tomto ohledu uvedl, že rusko-čínská interakce v arktické zóně může pouze podpořit atmosféru stability a předvídatelnosti v Arktidě. Jak zdůraznil Dmitrij Peskov, tato spolupráce je zaměřena pouze na ochranu zájmu těchto zemí a zlepšení úrovně blahobytu obyvatel obou zemí. Mluvčí čínského ministerstva zahraničí Maoning řekla, že Peking se staví proti jakékoliv nesprávné interpretaci a kritice čínsko-ruské arktické spolupráce ze strany Spojených států. Podle ní Čína neustále posiluje spolupráci se všemi zainteresovanými stranami v arktické oblasti a zavazuje se udržovat mír a stabilitu v Arktidě a podporovat její udržitelný rozvoj. Teď budu tak trochu fušovat do řemesla Zdeňka Chytry, jehož doménou je Německo. Ale když já narazil na takový pěkný článek na německém portálu Unzrevý a ke všemu jeho překlad přinesl zvědavec. Hans Vogel píše Německo zničeno. Německo leží ve středu Evropy ve více ohledech nejenže je geografickým centrem, ale zdá se, že se kolem něj točí celá evropská historie. V Němčině existuje termín Mitteleuropa, který výstižně vyjadřuje klíčovou roli Německa v Evropě. Upřímně řečeno, do jisté míry je třeba za součást tohoto pojmu považovat i Francii a Itálii, zejména ty části Francie a Itálie, které sousedí s Německem. Evropská civilizace byla v podstatě utvářena Německem a těmito dvěma mladšími partnery. Z holistického hlediska může ústřední postavení Německa pomoci vysvětlit, proč se v průběhu minulého století anglosasové, tedy Anglie a USA, dvakrát pokusili Německo zničit a to se značným úspěchem. Je zřejmé, že USA nejsou evropským národem snad jen nepřímo v důsledku masové imigrace z Evropy. Stejně tak Anglie, která je při nejlepší součástí evropské periferie. Skutečnou periferii Evropy tvoří Skandinávie, Rusko, Pirenejský poloostrov, Jižní Itálie a Balkán. Ostrovní poloha Anglie ji fyzicky i mentálně vyčleňuje z Evropy. Konec konců je dobře známo, že obyvatelé jakéhokoliv ostrova, ať je jakkoliv malý, se mlčky považují za střed vesmíru. V zásadním a velmi hmatatelném smyslu dávají zeměpisná poloha Anglii oddělený status a činí ji mnohem méně evropskou, než by ráda předstírala spolu se svým americkým spojencem a spoléhající na zdroje a pracovní sílu svého rozsáhlého koloniálního impéria, byla Anglie hybnou silou prvních dvou snah o zničení Německa během první a druhé světové války. První z nich, zejména prostřednictvím verzajského diktátu, vedla ke zničení německé vojenské moci, druhá vedla ke zničení jeho moci politické. Na kontinentu, kde od roku 1918 fašismus a nacionální socialismus zřejmě zapustili poměrně pevné kořeny, bylo Německo díky své hospodářské a demografické váze opět ústředním prvkem. Po druhé porážce Německa rudou armádou se Sovětský svaz postaral o důkladné vymícení nacionálního socialismu. V okupovaných částech Německa vytvořili angloameričané celý rámec, aby zabránili vzkříšení nacistické strany v jakékoliv podobě. Na denacifikaci západního Německa dohlíželi USA se svými rozsáhlými a dobře rozvinutými propagandistickými PR agenturami. Vzhledem k tomu, že přibližně každý desátý Němec byl členem nacistické strany, byl první krok v tomto procesu zřejmý prohlásit nacistickou stranu za ilegální a potrestat ty, kteří byli jejími členy. Poté tyto bývalé členy strany důkladně prověřit a rozhodnout, koho zabít za zločiny proti lidskosti a zjistit, kdo by mohl být užitečný pro obnovu Německa podle amerických představ. Pro USA i Sovětský svaz bylo klíčové vyhnout se jakémukoliv zmatku způsobenému překrýváním a podobností mezi nacionálním socialismem a fašismem na straně jedné a socialismem a komunismem a kapitalismem na straně druhé. Německá demokratická republika a spolková republika Německo na západě tak byly v jistém smyslu výkladními skříněmi říší, jejíž byly jako vazalské státy součástí. Po zhroucení reálně existujícího socialismu v letech 89 až 91, které vedlo k implozi Sovětského svazu, si mohli USA po určitou dobu hýčkat představu, že jsou jedinou přežívající supervelmocí a že jim celý svět leží u nohou. Jen málo Američanů si uvědomovalo, že jejich národ čelí nové netušené výzvě. Co by mohlo sloužit jako referenční rámec, jako vodítko, jako ukazatel možného nového směru, kterým by se měli vydat? V skutku velmi ošemetná otázka, protože Spojené státy se považují za něco, co stojí mimo dějiny, za jedinečnou civilizaci, která nepodléhá zákonům dějin. Uvědomit si, že fašismu, zejména ve svých ekonomických aspektech, s velkými korporacemi, které se těší téměř neomezené svobodě a zároveň mají nepatřičný vliv na všechna politická rozhodnutí, byl vlastně docela atraktivní model. Atraktivní byly i některé politické aspekty fašismu, jako centralizace rozhodování a plná kontrola médií. Když brzy po pádu socialismu americké impérium plně přijalo neoliberalismus, byla v tomto procesu fakticky přijata i řada fašistických politik. Stejně jako po letech 1918 a 1945, připadla cena za pád socialismu v letech 1989 až 1991 Německu. Zpočátku se však zdálo, že Německu tento kolaps prospěl, protože po čtyřech desetiletích samostatné existence mohly oba německé státy splynout v jeden. Výměnou za to však Spolková republika musela obětovat svou silnou národní měnu, německou marku, a umožnit vznik Evropské centrální banky, která zavedla novou měnu euro. To bylo v roce 2002. Při zpětném pohledu se sjednocení Německa nedalo zabránit. Muselo k němu nutně dojít, dokud mělo každé z obou Německa silnou, konkurenceschopnou ekonomiku a pevnou sociální strukturu, a dokud bylo zapotřebí jako výkladní skříně velmocenského soupeření. Proto se nové útoky na sjednocené Německo s konečným cílem zredukovat ho na status třetí řadé malé země s nanejvýš trochou rostomilého folkloru pro pobavení skupin zahraničních turistů zaměřili na ekonomiku a společnost. Útok na společnost dosáhl nové úrovně v létě 2015, zvládneme to. Prohlásila kancelářka Merkelová, když Dokořán otevřela dveře žadatelům o azyl, chudým, schouleným masám 21. století ze zemí třetího světa zničenými bombami NATO a levným zemědělským dovozem z EU. Často se přehlíží, že zemědělské ekonomiky mnoha afrických národů byly zničeny dovozem levných přebytků vyprodukovaných silně dotovanými zemědělci z EU. Vzhledem k tomu, že mnozí z těchto nově příchozích byli mladí, svobodní a často muslimští muži, jsou důsledky zničující, zejména pro bezpečnost žen. Celé části německých měst jsou nyní muslimskými géty s arabskými nápisy na ulicích. V mnoha školách je vysoké procento neněmeckých dětí, které se narodili negramotným rodičům, zatímco gramotnost mladé generace alarmujícím tempem klesá. Jinými slovy, Německo se rychle odgermanizovává. Americkou vládu dlouhodobě dráždila rostoucí nezávislost Německa na levné a vydatné energii z Ruska. Dokončení Nord Streamu 2, nového plynovodu přes Baltské moře v září 2021, otevřelo německému průmyslu a německo-ruské spolupráci obrovské nové možnosti a Bidenův režim se rozhodl naplnit svou hrozbu sabotáže nového plynovodu. 26. září 22 byl vyhozen do povětří. Jedná se o součást trojího koordinovaného útoku na německou ekonomiku. Prvním prvkem je donutit Německo, aby se vzdalo ruské energie a přešlo na další dovoz USA, druhým zničit lukrativní německo-čínské obchodní vztahy a třetím donutit Německo, aby zvýšilo své vojenské výdaje. Nejtvrdším oříškem však byla německá lidová kultura a s ní spojený pocit hrdosti. Z toho vyplývá dlouhodobá americká ofenzíva proti německé populární kultuře. Podařilo se jí donutit většinu Němců, aby v rádiích a televizorech poslouchali hudbu amerického stylu s anglickými texty. Útok na populární kulturu je v podstatě válkou proti německému duchu, protože populární kultura je pouze bezprostředně viditelnou součástí kolektivního ducha. Jako první krok útoku na německou populární kulturu začali američané s převýchovou. Byly například natočeny propagandistické filmy, spíše klipy, které Němcům říkají, že nemají pochodovat a jak mají chodit svižně, aniž by působili příliš bojovým dojmem. Nakonec se takovým převýchovným snahám podařilo přesvědčit německé muže, aby čurali v sedě na záchodě. Američané nezaplavili Německo okamžitě hollywoodskými filmy, jako to udělali ve Francii ve snaze vytlačit francouzskou konkurenci. Možná i proto, že berlínská studia UFA vyráběla podle podobných konceptů populární filmy s filmovými hvězdami, které byly mnohem populárnější než jakékoliv americké. Až do 70. let se němečtí diváci stále hrnuli na filmy německých režisérů, jako byli Rainer Werner Fassbinder – Werner Herzog a Wim Wenders. Německé televizní stanice produkovaly mnoho velmi populárních seriálů, jako například Derrick, které se dokonce úspěšně vyvážely do vzdálených zemí, například do Číny. Bezprostředně po válce byli Němci příliš zaměstnáni odklízením trosech svých rozbombardovaných měst a návratem k životu, než aby se zajímali o americkou hudbu a anglické texty. Místo toho měli sny o dalekých místech, kde se žije snadno a kde svítí slunce, například o Tampiku v Mexiku jako v písni Šláger z roku 1946. Denně spousty alkoholu, každý muž má tři ženy a může si dovolit postavit dům. Němci o takových místech dlouho snili a až do 60. let se snažili najít zejména v Itálii, například v okolí jezera Lago di Garda během letních prázdnin. Americká hudba se v Německu stala normou až počátkem 90. let. Někdy tomu bylo dokonce naopak, jako když se Američan Gus Bacchus v roce 1962 stal německou šlágrovou hvězdou, samozřejmě zpívající německé texty. To samo o sobě bylo silným signálem toho, jak přitažlivý je německý jazyk a kultura. Vedle Baku se se objevili italští, izraelští, řečtí, chorvačtí, holandští, francouzští, belgičtí a čeští zpěváci, kteří zpívali šlágr v Němčině a byli vděčným publikem vítáni. To už dnes, kdy se hudební a populární kultura téměř plně anglicizovala, neplatí. Kromě hudby se dlouho těšil široké oblibě německý sport a mezinárodní úspěchy západoněmeckých, východoněmeckých i celoněmeckých sportovců, sportovkyň a sportovních týmů elektrizovali republiku i národ a posilovali určitý pocit němectví. V roce 1954 vyhrála německá fotbalová reprezentace mistrovství světa, když porazila slavný maďarský tým. Vždycky se měl podezření, že někde nahoře v hierarchii bylo rozhodnuto, že Německo vyhraje. Nebylo lepšího způsobu jak kromě vítězství ve válce, které se Německu dvakrát vyhnulo obnovit národní sebevědomí nebo alespoň zmírnit bolest. V roce 1974, kdy byl turnaj pořádán v Německu, západoněmecký národní tým opět vyhrál mistrovství světa. Na olympijských hrách v Římě v roce 1960 skončil sjednocený německý tým Spolkové republiky Německo i Německé demokratické republiky na čtvrtém místě s rekordním počtem 12 medailí, zlatých medailí. Na olympijských hrách v Montrealu v roce 76 skončilo družstvo Spolkové republiky Německo a Německé demokratické republiky dohromady na prvním místě s 50 zlatými medailemi a celkovým počtem 129 medailí. Od té doby se Německo v celkovém medailovém pořadí propadalo a na olympijských hrách v roce 2020 21, obsadilo až deváté místo. Ve fotbale západu německá reprezentace vyhrála evropský šampionát UEFA v dosavadních 18 turnajích pouze třikrát. Současný německý národní tým, kdysi ve chvílích největší slávy složený výhradně ze skutečných Němců, má tureckého kapitána a půl tuctu černých Němců. Pro mnoho rodilých Němců je poměrně obtížné se s takovým národním týmem stotožnit je však věrným obrazem obyvatelstva, jehož 30% má migrační původ. Destruktivní útok na Německo by nepřinesl žádné hmatatelné výsledky, kdyby se angloameričanům nepodařilo rozvrátit německé kolektivní vědomí nebo chcete-li německou mysl. Neustálým zatloukáním německé viny za první světovou válku, druhou světovou válku a za každé skutečné či domnělé provinění vůči jakékoliv skupině lidí se Němcům podařilo namluvit, že mají skutečný komplex viny. Zvláště patrné je to u německých mileniálů a německé generace Z. Na rozdíl od svých protějšků z jiných částí Evropy se tito mladí Němci pod tíhou pocitů viny téměř hroutí. Jsou natolik zatíženi pocitem viny, že nejsou ani schopni podpořit jakékoliv vtipy na toto téma, ať už jsou jakkoliv nevinné. Nikdo z nich nedokáže pochopit, že absolutně nenesou odpovědnost za skutečné či domnělé činy svých dědů a pradědů. Když k tomu připočteme, že mezi těmito mladými německými generacemi zakořenili vouk na klima a generové šílenství pevněji než kdekoliv jinde v Evropě, je zřejmé, že Německo míří k východu navíc s složenou z nekompetentních, imbecilních a zrádných lidí, kteří věrně plní příkazy z Washingtonu, je zřejmé, že se Německo rychle stává pravým opakem země, kterou kdysi bylo. Dokonce ani vlaky už nejezdí na čas. Po dvou válkách a zhruba stoletech sabotáží se anglosasům konečně podařilo dostat Německo na svou stranu. Výzva Theodora Kaufmana z roku 1941 byla téměř naplněna. Německo musí zahynout. Jen dodám. Možná po tom, co jsme měli možnost před chvílí slyšet, by nebylo od věci o tom začít přemýšlet i v souvislostech s naší zemí. Sportem se monitor moc nezaobírá, no ale když jsou teď ty olympijské hry, tak se na ně krátce podíváme. I když jsou to ještě vůbec olympijské hry. Za zdroj následujícího lze považovat necenzurovanou pravdu. Tak nejprve jedno prohlášení. Po nátlaku tisíců katolíků vydává Vatikán více než týden po ceremoniálu prohlášení k zahájení Olympijských her. Během uplynulého týdne bylo možné vidět v mnoha diskuzích značné znepokojení katolíků nad tím, že Vatikán byl snad jediným, kdo nijak nereagoval na satanský ceremoniál, který měl očividně za cíl zesměšnit křesťanství. Místo toho mezitím Bergoglio osobně podpořil jakousi LGBTQ akci a celý Vatikán dělal, jako by se v Paříži nedělo nic, co by stál za sebe menší zmínku. Možná až desetitisíce katolíků se začaly obracet na Vatikán s tím, že od něj očekávají reakci. Ta se nyní, více než týden po skandálním ceremoniálu, dostavila. Jde však o prohlášení Vatikánu jako takového, a ne Bergolia, který se často k různému dění vyjadřuje osobně. Žádné osobní prohlášení papeže k této kauze tak zatím nebylo učiněno. Svatý stolec vydal prohlášení v reakci na transgenderový výsměch poslední večeři na zahajovacím ceremoniálu olympijských her poté, co byl v katolických kruzích široce odsouzen za to, že o této otázce déle než týden mlčel. V sobotu pozdě v noci římského času bylo náhle vydáno prohlášení pro tiskový sbor akreditovaný ve Vatikánu. Prohlášení vydané ve francouzštině bylo reakcí na zahajovací ceremoniál Olympijských her v Paříži 2024, který se konal v pátek 26. července. Zde je prohlášení v plném znění. Svatý stolec byl zarmoucen některými scénami na zahajovacím ceremoniálu Olympijských her v Paříži. A může se jen připojit k hlasům, které byly v posledních dnech zvednuty k politování nad urážkou způsobenou mnoha křesťanům a věřících jiných náboženství. Na prestižní akci, kde se kolem společných hodnot schází celý svět, by neměly zaznít narážky zesměšňující náboženské přesvědčení mnoha lidí. Svoboda projevu, o které se samozřejmě nemluví, nachází své hranice v úctě k ostatním. Prohlášení svatého stolce přichází více než týden po zahájení olympijských her a mnozí naznačili, že prohlášení je příliš slabé a přišlo příliš pozdě. Zahajovací ceremoniál představoval karikaturní show navrženou homosexuálem Thomasem Jolim, který předvádila drunk queer ze směšňující poslední večeři, zvláště se zdálo, že napodobují obraz poslední večeře Leonarda da Vinciho. Čolí po mezinárodním pobouření tvrdil, že rouhačský obřad neměl napodobovat poslední večeři, ale spíš pohanské bohy. Že na uprostřed perverzní scény Barbara Boč však přiznala, že napodobovala Ježíše Krista, když na svůj Instagramový účet zveřejnila, že zobrazuje olympijského Ježíše. Ceremoniál vyvolal okamžité a pokračující pobouření ze strany katolíků, laických i klerikálních, Spolu se silným odsouzením ze strany mnoha sekulárních osobností. Vatikán je tak nejspíš poslední, kdo se k satanskému představení vyjádřil, a to zřejmě až na základě nátlaku věřících z celého světa. Na to nemůžeme navázat ničím jiným než tím, že také choreograf hlavního ceremoniálu Olympijských her podal žalobu na své kritiky. Macron ho podpořil. Již dříve jste měli možnost se dozvědět o žalobě, kterou podává na své kritiky obézní představitelka Ježíše v LGBTQIA poslední večeři francouzská lesbická dj Barbara Buč. Zatímco média a politici si očividně satanský ceremoniál pochvalovali, mezi lidmi po celém světě se strhla obrovská vlna kritiky a křesťané hromadně vyhlašovali bojkot. Ceremoniál tak docíl dalšího značného rozdělení společnosti, i když tvůrci hovořili o opaku. A právě hlavní choreograf, velmi kontroverzní, homosexuální v úvozovkách umělec Thomas Jolly, očividně satanista, byl spolu s lesbickou představitelkou Ježíše hlavním terčem nadávek odpůrců. Podobně jako jeho kolegyně podal i on na své odpůrce žaloby a nyní ho v jeho konání podpořil jak Macron, tak starostka Paříže Hidalgová. Francouzský prezident prohlásil, že je rozhořčen kyberšikanou choreografa zahajovacího ceremoniálu Olympijských her. Emmanuel Macron dále chválil odvahu umělce Tomase Žoliho a tvrdil, že Francie byla hrdá na zahajovací ceremoniál v Paříži 2024. Francouzi byli na tento ceremoniál velmi hrdí, řekl Macron, než dodal, že Francie ukázala svou uměleckou svobodu, se kterou přichází Jolyho odvážné umění na zahajovacím ceremoniálu, které udělalo radost mnoha lidem. Pařížská starostka Anne Hidalgová také Jolie mu poskytla neochvějnou podporu a uvedla v prohlášení, že Joly drží naše hodnoty vysoko. Pro Paříž bylo hrdostí a ctí, že se mohla spolehnout na jeho talent, aby zveleboval naše město a řekl světu, co jsme a kdo jsme, dodala. Paříž bude vždy na straně umělců, tvorby a tedy na straně svobody. Pařížská prokuratura uvedla, že Žoli podal v úterý, čtyři dny po slavnostním zahájení, policejní stížnost na své odpůrce za vyhrožování smrtí, veřejné urážky a pomluvu. Jolie řekl, že byl cílem výhružných zpráv a urážek na sociálních sítích, které kritizovaly jeho sexuální orientaci a jeho nesprávně předpokládané izraelské kořeny, uvedla prokuratura v prohlášení. Francouzský ústřední úřad pro boj proti zločinům proti lidskosti a zločinů z nenávisti zahájil vyšetřování. Takže na závěr tohoto příspěvku dodám, ještě, že nejsem francouz, protože po prohlášení, že francouzi byli na tento ceremoniál velmi hrdí, jak řekl Macron, bych se musel postavit před zrcadlo a pořádně, ale opravdu pořádně, jak by řekl klasik, si nafackovat, kdybych na něco takového měl být hrdý. A ten Macron ještě dodal, že Francie ukázala svou uměleckou svobodu, se kterou přichází žoliho odvážné umění na zahajovacím ceremoniálu, které udělalo radost mnoha lidem. Nevím, jak komu to udělalo radost, ale mě, a soudím i z reakcí lidí, které znám, se z toho zdvihl žaludek. No ale pokračujme. A protože se svět v pardon, v Brusel obrací, tak se na závěr tohoto olympijského trojboje ještě podívejme na jednu údajnou boxerku, Protože rodný list alžírského boxera, který tvrdí, že je žena, byl vydán až v roce 2018. Novinářům se nyní podařilo odhalit další alarmující skutečnosti, které ukazují, že se zřejmě alžírský boxer od svých 19 let vydává za ženu, aby mohl závodit v ženské kategorii. Tomu nyní napovídá i objev jeho rodného listu. Je to skandál, který rozmíchává emoce po celém světě. Na olympijských hrách v Paříži Alžířan Imane Kelif závodí v ženském boxu, ačkoliv podle Světové boxerské asociace IBA má XY chromozomy a je tedy muž. Imane Kelif ve svém prvním souboji porazil Itálku Angelu Kariniovou po 630 sekundách a v dalším porazil maďarskou soupeřku. Média a LGBTQ aktivisté po celém světě se nyní zoufale snaží zachránit to, co zbylo z jejich ideologie, a nadále prohlašují imánek Helifa za ženu s nejdivočejšími argumenty. Argument Olympijského výboru, Mezinárodního olympijského výboru zní: Imánek Helifová je podle pasu žena a proto se počítá jako žena. Nyní však vyvstává otázka, zda tento pas nemůže být založen na padělaném rodném listu. Který byl vytvořen později. NIUS viděl rodný list imáne Khalifa, který se údajně narodil v roce 1999. Ve skutečnosti se tam uvádí žena. Ale rodný list byl vydán teprve v září 2018, zhruba 19 let po Khalifově narození a hned na začátku velmi kontroverzní boxerské kariéry. Neuvěřitelný příběh. Kameraman z The India Express navštívil otce Imane Kelifa v Alžírsku. Kelifův otec, pobouřený skandálem kolem jeho dítěte, drží rodný list před kamerou a říká Doufám, že vyhraje v Paříži medaily. Útok na Imane není fér, je to dívka, která miluje sport. Toto je náš oficiální rodinný dokument 2. května 1999 žena. Tento dokument nelže. Registrována byla v roce 1999. Lidé, kteří lžou a vedou kampaň proti imáne, jsou nepřáteli Aláha. Tento dokument byl napsán v roce 1999, když se narodila. Nui z dokumenty vyhodnotil. Ve skutečnosti je rok narození 1999, i když přesné narozeniny nelze jasně dešifrovat arabským písmem. Ale, a to by mohlo šokovat sportovní svět, Rodný list zřejmě nebyl vydán v roce 1999, ale až o mnoho let později. V sekci datum vydání stojí 2018-04-01, tedy přibližně 19 let po narození imáne Kelif. Na dokladu je také vidět razítko, a rok 2018 je také dobře vidět na červeném razítku, i když zrcadlově. Dokument, který otec ukazuje do kamery, dokazuje, Imane Kelly byl zřejmě oficiálně prohlášen za ženu až v roce 2018, právě včas na start boxerské kariéry, v níž nyní Kelly na olympiádě soutěží s výrazně slabšími ženami. V Alžírsku, jako téměř ve všech zemích světa, je možné nechat si vystavit cestovní pas s úředním rodným listem. S rodným listem z roku 2018 si Imane Kelly mohl nechat vystavit pas jako žena právě ten pas, který je podle Mezinárodního olympijského výboru nyní na hrách základem pro klasifikaci jako žena. Mimochodem druhý muž mezi boxerkami, tajvanský boxer Lin Yuting, v neděli porazil bulharskou boxerku Svetlanu Stanovou a dostal se tak do semifinále. Bulharka Stanova měla ale vzkaz pro svět. Podívejte se, já jsem žena. Prsty sformovala do X symbolu pro její x i chromozomy. jsme na konci první hodiny dnešního monitoru a pokud se někomu z vás z té údajné olympiády, z té šaškárny, která se za olympiádu vydává, udělalo poněkud nevolno, tak si dáme krátkou pauzu na zotavení, kterou vyplní jedna písnička. Po ní budeme pokračovat. Je pokratičké pauze a my budeme pokračovat. Následující text byl sestaven ze zdrojů, jako jsou NKU, YouTube, teraz takto, plus jeden den a tak podobně. Slovensky vyšel na CZ24 News. Tak jsem si jej převedl do češtiny, abych tu slovenštinu neprznil. Jde samozřejmě o Slovensko, ale bylo by zajímavé si přečíst něco podobného i o České republice. Titulek, skandál a obrovský zločin. Vnutili nám vakcíny v hodnotě 330 milionů eur. A to není všechno. Šéf NKU odhalil výsledky kontroly. V únoru letošního roku zahájil Nejvyšší kontrolní úřad kontrolu nákupu vakcín proti nemoci COVID-19. Po půl roce je kontrolní zpráva hotová ale kvůli rozhodnutí Evropské komise a její nové šéfky Uršuli von der Leyenové bude muset zůstat pod pokličkou. Předseda NKU Lubomír Andráši však v deníku plus jeden den teď touto cestou s Ankou Žitnou prozradil, jaký chaos provázel slovenské nákupy za miliony eur a co se dělo při nákupu ruského sputniku. Podle šéfa auditorů Evropská komise zadala nákup vakcín za 4,6 miliardy ve dvou etapách. Když se to přepočítá, na každého občana Unie od nuly do 100 let bylo vydáno přibližně 10 vakcín. Ptali jsme se, na základě čeho to objednávali. Odpověď jsme nedostali, řekl Lubomír Andráši. Nejvyšší soud EU také rozhodl, že Uršula von der Leyenová nebyla v otázce zakázek na nákup vakcín v době svého působení v čele Evropské komise dostatečně transparentní vůči veřejnosti. Nebyly totiž zveřejněny základní informace o množství, cenách nebo způsobech vyjednávání těch společností, které dodávaly vakcíny členským státům EU. Jsem rád, že i tento soud rozhodl, že takové jednání je nepřijatelné, že žádný představitel EU ani národního státu si nemůže dovolit takto jednat. Překvapivé je, že paní von der Leyenová zůstala ve své funkci. Paradoxně, pokud by podobnou dohodu podepsalo a zatajilo Slovensko, komise by proti naší zemi zahájila řízení. Tyto smlouvy jsme viděli, protože NKU má ústavní právo zkoumat i tajné smlouvy, ale nemůžeme tyto informace šířit. Kdybych to udělal, vystavil bych NKU soudnímu řízení a jsem si jistý, že některé farmaceutické firmy by to rády udělaly. Vše, co jsme jako výsledky kontroly popsali, dostaneme od nejvyšších představitelů státu, tedy nejen od ministra zdravotnictví či premiéra ale i od europoslanců a Evropského účetního dvora, vysvětlil prezident NKU. Dodal, že prověrku budou potřebovat i vyšetřovatelé a státní zástupci, kterým úřad předal svá zjištění k dalšímu řízení, aby se mohli s utajovanými informacemi seznámit. Je více než smutné a nepochopitelné, že Evropská komise znemožnila svým auditorům provést audit zakázek, který by dal veřejnosti odpověď na otázku, zda Evropská komise jednala hospodárně, zda dodržovala svá vlastní pravidla a zda jednala transparentně. Obvinění, že se jednalo o zákulisní diplomacii, naprosto nemůže obstát, protože člověk ve veřejné funkci nakládá s veřejnými prostředky a tam nelze dělat zákulisní dohody. Kritizoval Andreáši vedení komise a dodal, že smlouvy na vakcíny byly uzavřeny až do roku 2026, což znamená, že ještě několik let budeme nakupovat něco, co vlastně nepotřebujeme, a to za několik milionů eur. A aby toho nebylo málo, budeme muset platit za skladování a následnou likvidaci prošlých vakcín. Ne všechny závěry vyšetřování jsou tajné. Šéf inspektorů popsal chaos, který slovenské nákupy provázel. Na základě znaleckých posudků dospěla Slovenská republika k závěru, že budeme potřebovat 3 miliony vakcín. Místo těchto 3 milionů jsme obdrželi 15 milionů vakcín v celkovém balíku za 330 milionů eur. Ve skutečnosti jsme použili asi 7 milionů vakcín, prozradil šokující informaci Andráši a dodal, že Slovensko nemělo volnou ruku. Museli jsme přistoupit na pravidla diktovaná Evropskou komisí. Byla definována v cizím jazyce, lidé na ministerstvu zdravotnictví neměli dostatečné jazykové znalosti, vysvětlil. Tím to však zdaleka neskončilo. Při pořizování druhé tranše vakcín jsme měli na rozhodnutí jen několik pracovních dnů. Rozhodnutí ze Slovenska šlo do Bruselu, aniž by minister zdravotnictví rozhodl. Podepsal ho pouze člen řídícího výboru Evropské unie, který k tomu neměl z hlediska národní legislativy žádné kompetence. Mnoha rozhodnutí byla přijata bez finančního krytí a bez provedení alespoň základní finanční kontroly. Všechny tyto souvislosti také vystihují chaotický a netransparentní rozhodovací proces v podmínkách Slovenského ministerstva zdravotnictví, vysvětlil Andráši. Podle něj chaos vznikl i tím, že země byla řízena prostřednictvím poradních orgánů a ty orgány, které měly být součástí krizového řízení země, nefungovaly. Stálo by za to položit si otázku tak, jak jsem naznačil na začátku. Bylo by zajímavé si přečíst něco podobného i o České republice. Kdy pak nám něco nejvyšší kontrolní úřad, náš nejvyšší kontrolní úřad předloží? A teď jsou na řadě vidlákovi kidy. Nejslabší článek. Zatímco se všichni zabývají transgender boxem na olympiádě v Paříži, dívají se na plavce, co vylezou ze sény a zvracejí, případně alespoň trošku zahře u sedíčka z tureckého střelce z pistole, který si bez velkého tréninku, bez pomůcek a bez sponzorů vystřelil stříbro a pak si šel zakouřit. Já budu pokračovat v komentování blízkovýchodního konfliktu, protože začátky války při Olympiádě, případně těsně po Olympiádě, jsou trendem posledních let. Takhle začala válka v Jižní Osety čtyři dny po skončení Olympijských her v Soči, zabralo Rusko Krym a pár dní po skončení Zimní Olympiády v Pekingu začala válka na Ukrajině. A hádejte, kdy se rozjela občanská válka v Sýrii. V poslední době olympijské hry přímo svádějí k válce. Staří řekové byli jinačí fréři. Ti kvůli olympiádám přerušili své války. Posvátý mír vole. Moderní olympionici kvůli válkám přerušili olympijské hry a dnešní velcí i malí geopolitičtí hráči používají hry k symbolizování vzájemnosti a porozumění mezi národy jako výborný moment překvapení. Nehodnotím, jen cynicky konstatuji. Vypadá to, že pařížská olympiáda se obecnému trendu nevyhne. Jak řekl Ládík Větvička, při české inauguraci prezidenta Pavla zaútočila maďarská raketa vzduch země na křídlo zámku, kde byla ubytována prezidentka Čaputová a zároveň ruský dron zničil hotel, kde se ubytoval prezident Zelenský. Pardon. Ono se to odehrálo ve zlém Iránu a šlo o ještě zlejšího Ismaila Haniju, politického šéfa Hamásu. V takovém případě je všechno samozřejmě v nejlepším pořádku. Husarskému kousku izraelských sil je třeba zatleskat a všichni se můžeme pohoršovat nad těmi, kteří mají pocit, že další zásada určité férovosti a diplomatických zvyklostí vzal za své, je to založeno v globálním metrixu a vrátí se nám to při té nejblbější možné příležitosti, protože chcípnul jeden z největších hajzů, svět se díky tomu stane lepším místem. Asi tak stejně lepším, jako když američané odstranili zlého Sadáma Husajna. To byl ve své době přece ten nejhorší bastard, který měl obrovské zásoby chemických zbraní, které se nikdy nenašly a stálo za toho odstranit. Svět si ho smrtí odechl. Od té doby se v Iráku objevily desítky násobně horších bastardů z islámského státu, kteří infiltrovali celý muslimský svět a teď je cvičí ukrajinská rozvědka, aby se jim v Mali dobře bojovalo s ruskými Wagnerovci. A jde jim to. Jde jim to podobně dobře, jako v roce 2012 v Sýrii. Nutno říci, že Izraelci nebyli první, začal s tím Donald Trump, když nechal zabít podobným způsobem generála Sulejmáního na jeho návštěvě v Iráku. Kolaterální škody v podobě obyčejných Iráčanů, kteří měli tu smůlu, že se nacházeli poblíž rakety Hellfire, nikoho nedojali. Do nich byl přece náš prezident. Opět nehodnotím, jen ještě cyničtěji konstatuji. Ismail Haniya už někde v islámském nebi obcuje s 72 panami a v jeho funkci už je někdo další. Vsadím se, že někdo, kdo ho celé roky kritizoval za přílišnou měkost a vstřícnost k západním satanům. To jsme jim to nandali. Vojenské velení Hamásu sice řeší někdo úplně jiný a v Gaze se nic nezměnilo, ale příznivci Izraele si mohli užít vlnu pozitivních emocí. Zhruba stejných, jako si příznivci Ukrajiny užívali příval pravdy a lásky, když se dozvěděli, že Rusové rabují pračky, aby měli čipy do raket. Mimochodem, jak asi vypadají ti rukojmí někde v tunelech pod gazou, kvůli kterým se do války přece šlo? Teď, když Izraelci zabili Haniju, tam v tunelech se nikdo nebude mstít na nevinných civilistech, že? Svět se v Brusel obrací. Na jaře jsem měl na návštěvě jednoho českého zbrojaře. Ten mi řekl větu, která mi utkvěla a od té doby používám. Všichni vědí, že je to všechno v prdeli, ale nevědí, jak z toho ven. Mám pocit, že tohle má být ta liberální cesta. Jak odvést pozornost liberální veřejnosti o prohrané války na Ukrajině válkou na Blízkém východě. Konec konců, Irán je z celé té slavné osy zla ten nejslabší článek má revolučně naladěnou populaci, je pod sankcem ještě z doby, kdy sankce fungovaly. Sice se teď rychle integruje do protizápadních struktur, ale ještě zdaleka s tím není hotov. Dopravní koridory jsou zatím slabé, ropovody a plynovody moc nejsou, zdá se, že západní generálové ještě nevzali v potaz, že drony a levné rakety poněkud změnily pravidla hry. Konec konců, je to rok od neúspěšné ukrajinské ofenzívy a dodnes naši analytici vysvětlují, že to v podstatě byla dobrá ofenzíva, kterou zhatili nepodstatné maličkosti. Generálové a západní poradci to vymysleli v podstatě správně, ale obyčejní ukrajinští vojcové to zvorali. Já vím, jsem hnusný cynik. Proti bombardování Iránu nemá nic ani Trump a zřejmě ani ten jeho viceprezident Vance. Oba mají na šílené ajatoláhy spadeno už dlouho. Bidenovi se do toho moc nechtělo, protože jeho voliči přejí Izraeli všechno nejhorší, ale Biden je mimo hru. Někde ho zavřeli do LDNky a všichni ty Blinkeni, Pelosiové, Jelenové a jiní další Lipavští jsou, zdá se, dostatečně bojovně naladěni. A nebo se Netanyahu prostě chytá stébel, protože obyčejní Izraelci proti němu masově protestovali už předtím, než Hamas podnikl svůj výpad a válka v Gaze nijak nenapomohla tomu, aby demonstrovat přestali. Jo, naše média o tom nemluví, ale izraelská armáda nikdy neměla víc odepření poslušnosti než teď. V době, kdy se chystají na válku s půlkou muslimského světa naraz. A Hamas je protloužená ruka Turecka, nikoli Íránu. Mě tato skutečnost poněkud znepokojuje, ale co jsem já v porovnání s naším geniálním kinderministrem zahraničí, že? Včera v noci už Hizbalách dělal větší bum-bum, aerolinky ruší lety do Izraele a všeobecně se čeká, že Írán během 72 hodin něco spustí. Konec konců... Izrael oficiálními kanály Iránu oznámil, že je na totální válku připraven. Že jsou peršané zbabělci a na velkou válku si netroufnou, i když jim při oficiálních příležitostech odstřelují pozvané hosty. Nepoměřoval bych je naší národní povahou. I zbabělé a bojácné zvíře, když ho zaženete do kouta, se nakonec otočí a kousne. Z pravidla hůř, než byste od něj čekali. A zase si pak můžete říkat, jak Irán nevyprovokovaně zaútočil. Když nemůžeme porazit Rusko a Čínu, tak bychom třeba alespoň ten Irán mohli, ne? Ať našim liberálním voličům ukážeme alespoň nějaký úspěch, když už se nepodařila ani ta transgender agenda a ani digitalizace stavebního řízení, ne? Máme k tomu ty nejlepší předpoklady, Iránci totiž nejsou lidé, stejně jako Rusové. Jsou ten hnusní militanti, okupanti, teroristé, mongoloidní hordy, co bojují polními lopatkami a už brzy budou poraženi naší skvělou izraelskou armádou, která je úplně nejlepší na světě. Jakmile zaútočíme, stane se totéž, co u robotine. Nepřátelé se podělají strachy a utečou, jak uvidí první izraelský bojový stroj. Minová pole neřešme, drony neřešme, nedokončenou gazu neřešme, my tady na západě máme všechno nejlepší. Omlouvám se, také bych raději cynicky psal o olympijských transmužích, strefoval se do pirátky Gregorové za její urválkovštinu, vysmíval se Bartošovi za největší snížení uhlíkové stopy v českých dějinách, protože se nevydávají stavební povolení, případně bych před fialou výsměšně chrastil sirkami. Ale já se prostě bojím, že když válka nefunguje, chce to víc války. A navíc si nejsem vůbec jistý, jestli je ko za vůbec v kondici přeprat i blbej Irán. Obzvlášť, když mu všechny vojenské zásoby schořily na Ukrajině. Následující článek Ivo Strejčka, sanitární kordon a nebkoho izolovat, se objevil na i dnes. Ovšem jen kousek, za zbytek chtějí zaplatit, prý prémiový článek. No tak ať si trhnou nohou, stačí si otevřít stránky Institutu Václava Klause a tam je ten článek celý a zadarmo. I dnes jej odtud přebralo a chce zaplatit za to, že nám blahoskloně dovolí si jej přečíst. No což, v monitoru ho máte možnost si poslechnout a to i bez nějakého prémiového zaplacení proběhlo ustavující jednání pléna nově zvoleného Evropského parlamentu, byla vybrána nezaměňovat se slovem zvolena, ta v úvozovkách správná předsedkyně Evropské komise, a byla z těch správných sestavena nezaměňovat se slovem zvolena, předsednictva parlamentních výborů. Vše dirigováno obvyklou v Evropském parlamentu po celá desetiletí, zavedenou a vzájemně umně a obratně politikařící klikou lidovců, socialistů a fanatických euroliberálů a samozřejmě zelených, kam patří trojice europoslanců ODS, kteří hlasovali s touto koalicí, nechci čtenář vybere, mohou sedět kdekoliv. Do vězení se zvýšenou ostrahou s názvem Cordon Sanitaire v názvosloví používaném v Evropském parlamentu byly izolovány frakce Patrioti pro Evropu a Evropa suverénních států. Obě uskupení jsou evropskými parlamentními koaličníky považovány za tak nebezpečné a ideově nakažlivé, že jim nebylo možno svěřit být jen sebevýznamnější post. No což. Vzhledem k tomu, že v Evropském parlamentu skutečně o výkon parlamentní demokracie nejde, dá se nad politickou hloupostí, krátkozrakou tupostí a vlastně i lidskou mstivostí takového rozhodnutí mávnout rukou. Ovšem pod podmínkou, že si na tomto příkladu politického fanatismu znovu připomeneme několik faktů charakterizujících současný evropský unifikační model. Volby do Evropského parlamentu. A Ale jděte, o čem to mluvíte? V textech autorů našeho institutu opakovaně vysvětlujeme, proč Evropský parlament není ani tělesem parlamentním, ani tělesem demokratickým. Z posledních textů za všechny například páteční glose uprostřed horkého léta Václava Klause nebo v glose Jiřího Vajgla Evropský parlament na rozcestí. Přesto ale ve světle zcela nehorázného a arrogantního ignorování vůle části voličů považuji znovu za nutné zopakovat, neexistuje žádný evropský lid, nemůže tedy existovat ani plnohodnotný evropský parlament. Jeho existence výhradně umělou zástěrkou mající za cíl slovem v uvozovkách parlament zakrýt zcela neparlamentní, tedy nedemokratickou podstatu současného evropského vládnutí. Pokud šli voliči k volbám s vírou, že výběrem svých kandidátů, například těch z patriotů nebo příznivců Evropy suverénních států, pomůžou změnit běh událostí v Bruselu, vznikem sanitárního kordonu, jsou povinni si uvědomit hořkou realitu vzkazu europarlamentních papalášů, vaše názory, obavy či starosti nás nezajímají. My v Bruselu jedeme vesele a bezstarostně dál podle starých not, Výsledky, nevýsledky. Jak moc vadí izolace uvnitř Evropského parlamentu? Nijak. Nic strašného se nestalo a nestane, když protestní, skandálně nazývané proruské politické formace nebudou mít například místo předsedu parlamentu. Vždyť je to zcela formální pozice, snad zajímavá do osobního kurikula toho kterého politického zoufalce. Ve skutečnosti postava odsouzená řídit schůze a do půlnoci přidělovat slovo posledním z deseti zbývajících poslanců, kteří jsou přihlášeni k vystoupení. Neplést se sloven k parlamentní debatě nebo řídit se nedemokratická hlasování. Ani neúčast ve vedení parlamentních výborů nemusí zástupce vyloučených frakcí mrzet. Dokonce tvrdím, že by jim měla izolace politicky vyhovovat. Jednak proto, že budou-li chtít využívat možnost smysluplně ve výborech vystupovat, budou tak moci činit, ať se to zbytku parlamentu líbí či ne. Především však proto, že si velká zájmová koalice v Evropském parlamentu tímto postupem vůbec nepočíná politicky uvážlivě, namísto toho, aby zástupce opozice do rozhodování vtáhla a v očích voličů je podílem na moci zkompromitovala. Vytlačováním na okraji z nich vytváří mučedníky. Být dnes patriotem nebo členem Evropy suverénních států, smál bych se politické hlouposti Bruselanů a přál bych si jen houšť a větší kapky. Za nejpodstatnější ovšem považuji následující. Být uvnitř Evropského parlamentu vytlačen do opozice, ve které se nekamarádí vůbec neznamená, že vně Evropského parlamentu názory a nálady, pro které jsou zvolení europoslanci izolováni, neexistují a nemají podporu. Ve svobodné společnosti není možné kolem svobodných názorů vytvořit nepropustné hradby. A není to možné dokonce ani v totalitních společnostech, jak z vlastní zkušenosti sami víme. Toto poselství ostatně vkládá Stefan Zweig do úst Sebastiana Castelia vinícího Kalvínovu totalitu v 16. století v Ženevě slovy. Když uvažuji o tom, kdo je kacířem, nenalézám nic jiného, než že za kacíře označujeme všechny ty, kteří nesouhlasí s naším názorem. Doufám, že Orbánova formace Patrioti pro Evropu nebyla vytvořena primárně pro účely vnitroeuroparlamentní, ale byla skonstruována jako platforma ke združování a sjednocování podobných názorových proudů napříč Evropou mimo Evropský parlament. V tom jediném a v tom zásadním spatřuji smysl vzniku a existence patriotů, a současně i vznik a smysl frakce Evropy suverénních států. Jak moc okousanou politickou kostičku jim všichni ti, kteří po celá desetiletí vedou Evropu skrze Evropskou unii za ostávání za zbytkem světa, blahoskloně hodí, je přece úplně jedno. Sanitární kordon? A koho vůbec izolovat? Vytvářením jakýchkoliv sanitárních kordonů je politicky krátkozraké, mylné a v důsledku i nefunkční rozhodnutí. Je vítězstvím ideologie nad racionální politikou. Ostatně francouzi dirigovaná sanitární politika v meziválečném období přivedla Evropu ke druhé světové válce. Sanitární politika západu v 90. letech. Odtlačila z našeho prostoru Rusko tak daleko, že se dnes nacházíme v situaci, kdy jsme sice ke vzniku ukrajinsko-ruské války výrazně přispěli, přesto tento konflikt nejsme schopni racionálně řešit, čím se posouváme na samotný okraj planetárního konfliktu. A sanitární politika EU, chtějící umlčet nesouhlasné názory, tu s Green Dealem a s politickým environmentalismem, tu se zničujícím multikulturalismem, či se souhlasem s chtěnou a proto nekontrolovanou masou migrací do evropského prostoru. Tu s politikami genderismu či feminismu, jak se příčí zdravému rozumu, ta se snad nakonec obrátí proti těm, kteří oni sanitární kordony sami vytvářejí. Čím dříve si občané národních států prostřednictvím voleb uvědomí, že je třeba vytvořit sanitární bariéru kolem politických fanatiků, vykolejených bláznů, šílených chirialistů a nezodpovědných politických avanturistů, hlásajících a prosazujících názory, které jsou v přímém rozporu se zájmy běžných lidí, tím dříve by mohlo být v Evropě zase lépe. A máme tu dvakrát i nadhled live. Degradace řemesla Jednou ze zásadních společenských změn polistopadových let je naprostá likvidace řemesla. Přestože výroba čehokoliv by měla být hnací motorem ekonomiky, vývoj v oblasti té skutečně řemeslné má výrazně sestupnou tendenci. Vymlouvat se na automatizaci výroby je pouhou zástěrkou toho, že jsme si zlikvidovali učňovské školství a místo začínajících rukodělných odborníků produktujeme naprosto nepoužitelnou mládež, většinou neschopnou cokoliv přínosného udělat. chtěli jste si v éře rozvinutého socialismu vydělat více peněz, museli jste jít takzvaně do výroby. Dělník vykonávající manuální činnost navíc určitou odborností byl nejen váženým občanem, ale také lépe finančně ohodnocený než třeba úředník, učitel či prodavač. I komunistům bylo v celku logicky jasné, že mnohem lépe uživí produktivní lidé než ti sedící v kancelářích. Dokonce ani lékaři se neměli lépe oproti těžce pracujícím v průmyslu, dolech či v zemědělství tedy pokud nezapočítáváme různé úplatky a úlitby ze strany pacientů a jejich rodin. Přestože tedy byla nastolena určitá rovnost platů, ze které se vymykali horníci jak na uhlí, tak i na uranu, účastníci zahraničních i vnitrostátních montážní, také si pracující třeba na ražbách tunelů pro metro či pro sítě pod Prahou, kolektorech, poctivý řemeslník se nikdy neměl hůře než buzerující úředník. Doba, kdy čistá práce začala převažovat nad tou, u které se můžeme umazat, nás stahuje do propasti. Jistě technologie pokročila velmi daleko, robotizace výroby v mnoha oborech ulehčuje lidem práci, nicméně i tyto vyspělé stroje musí někdo vytvořit, udržovat a nakonec i likvidovat. Nic nevznikne samo od sebe, výroba i údržba čehokoliv je prostě spojena s lidskou prací a naším umem. A chrlí školství 100 000 nepoužitelných lidí, místo podobného počtu učňů mající za sebou čtyřletou praktickou výuku v některém z důležitých oborů, nemůžeme ani doufat v rozvoj průmyslu a zemědělství. Ukázkou z cestného směřování naší země po roce 89 je likvidace továren. Třeba Pražské Vysočany byly průmyslovou čtvrtí a sídlem několika značek. I když komunisté dlouho dokázali tvořit ve fabrikách získaných jako prvorepublikové dědictví, aniž by je nějak dramaticky modernizovali, díky lidem pracujícím v nich udrželi tehdejší Československo na špici v RVHP a dokonce nebýt jisté brzdy, zákazech, nařízeních a povinné spolupráce se Sovětským svazem, určitě bychom byli schopni konkurovat západu ve více oblastech, než tomu ve skutečnosti bylo. Nicméně jsme si udržovali minimální zadluženost, výsadu země s největším množstvím soukromníky vlastněných nemovitostí, především chat a rodinných domů, v čemž ostatně patříme na světě údajně na druhé místo i nyní, je to počítáno na počet obyvatel. A byli jsme schopni vyrábět vše o čroubku až po obrovské turbíny. Doba se změnila. Z Vysočan zmizely všechny výrobní podniky, Místo nich tam jsou byty a kanceláře. Absolutní většina tam žijících místo produktivní činnosti dřepí v kancelářských židlích a nic nevyrábí ani neudažuje. Stejný osud má plno dalších městských čtvrtí po celé republice. Řemeslo, ač má stále zlatější dno, se stalo pro většinu rodičů nepředstavitelnou cestou pro jejich děti. Učňáky už neexistují nebo v nich mají minimum učňů, ostatně už ani nemá, kdo je odbornosti učit. Za dnešními padesátníky už nenásleduje generace schopná vzít do ruky nářadí a mluvit u toho česky. Nebýt Ukrajinců prchajících před mobilizací, neměli bychom dostatek lidí v skomírajícím průmyslu, stále chudších službách, v zemědělství. O instalatéra, topenáře, elektrikáře či zámečníka už skoro nezakopnete. A co je paradoxem, chybí i lékaři, zubaři a v podstatě kompletní zdravotnický personál, či lidé pracující v terénu v oblasti sociální péče. Za to úředníků a kancelářských máme tolik, že bychom je mohli exportovat do celého světa. Nakonec malý postřeh. Všimněte si, že za socialismu byla naše filmová a televizní tvorba postavena na příbězích obyčejných lidí a mapovala životy převážně skutečně pracujících spoluobčanů. S přívalem americké kinematografie se mnohé změnilo a hlavní hvězdy tamních trháků u nás promítaných už zdaleka nejsou postavami od soustruhů, svářeček či z kombajnů. Většinou jde o obchodníky, manažery, vidíme osazenstvo kanceláří, bank, mobilních operátorů, dokonce už i automechanici či zahradníci pomalu končí. A všude pronikají roboti, kyborgové a další obživliny. Prostý člověk, schopný něco vytvořit rukama, je prostě i v tomto světě nezajímavý. Nejsme pesimisté, ale docela by nás zajímalo, kdo tu bude něco vyrábět, až generace tzv. husákových dětí skutečně odejde do důchodu? Ten okamžik se politici snaží z mnoha důvodů oddálit, ale jednou prostě přijít musí. Kdo tu bude skutečně vydělávat a posouvat Českou republiku k lepším zítřkům? Znáte na to odpověď? Politici to nebudou. s degradací řemesla v podstatě souvisí to následující. Kavčí hory a demokracie? Kde by se tam vzala? Na pomyslném vrcholu českého televizního vysílání se co si děje. Jestliže se blíží uvedení nových koncesionářských poplatků za příjem ČT a ČRO, zároveň se zvedá kritika vůči těmto postsocialistickým molochům nazývaných jako veřejnoprávní média. Netušíme, jak to máte vy, ale český rozhlas jsem neměl puštěný asi 35 let. A u české televize se díky liberalizaci jeho vysílání dá dívat pouze velmi zřídka na sportovní relace či na návraty do dávné historie. Snad jedině to opravňuje vysílání z Kavčí hor, protože například zprávy a publicistické pořady zabývající se politikou jsou propagandistickým odpadem a reklamou liberalismu. Nestranost je v jejich případě s prostým slovem. Vnímáme-li televizi jako zdroj zábavy, což je většinou velmi zkreslené, jistě občas najdete v širokém spektru dosažitelných stanic svůj pořad. Už dávno to není jen o jednom molochu, takže v podstatě českou televizi nepotřebujete. Zvláště když kvalitu moderátorů nahradila pouhá profesionalita v oblasti lží a manipulací. Přeplácené hvězdy, přinášející nám jedinou pravdu a ideologii, jsou dlouhodobým obsahem vysílání ČT-1 a ČT-24, zatímco ČT-D působí systematicky na děti. Už jen duhové logo, určené nejmenším, musí v jejich rodičích probouzet nesympatie. Tedy pokud jsou normální a dokážou rozeznávat podprahové věmy. Výměna ředitele České televize zbuzovala u mnohých obavy, co se celým tím kolosem stane. Volání po potřebě navýšit příjmy České televize pomocí většího výběru koncesionářských poplatků bylo vyslyšeno jen částečně. I tak se lid bouří a je plno domácností odhlašující své přístroje. Na to zareagovali poslanci a započítali mezi technologie používané ke sledování české televize a českého rozhlasu i mobilní telefony a počítače. Nemusíte vlastnit ani přístroj schopný přijímat tato vysílání, stačí, že máte elektřinu či telefonní číslo na e nebo internet a jste automaticky diváky i posluchači zmíněných stanic. Amen. A jste-li majitelem firmy mající více zaměstnanců, jste dle logiky politiků povinni za ně platit přesto, že oni své povinnosti hradit poplatky plní v soukromém sektoru. Jde tedy o zdvojení příjmů státních institucí, přičemž částky plynoucí s firem jsou svou výší unikátní skrytou daní obrovskou svým objemem. Odpovědí vedení ČT na kritiku ze strany stále naštvanějších občanů se stalo zbavení se kontroverzního moderátora Volnera a jen o pár měsíců později další hlásné trouby liberalismu a eurohujerství Nori Friedrichové a celého pořadu 168 hodin plného manipulací, lží a uměle vytvářených konstrukcí převedených do líbivých polopravd bez reálného kontextu. Vzhledem k tomu, že jsme se párkrát stali jedním z terčů špinavé propagandy redakce pořadu, byť ne tím hlavním, a fotografie autora článku byla uveřejněna i na obrazovce, aniž by nás někdo někdy kontaktoval, zeptal se na cokoliv, či se alespoň snažil o konfrontaci, jsme odpůrci podobného přístupu médií. Nejde jen o Volnera či Friedrichovou, špinavých populistů v čele s Moravcem je na Kavčích horách mnohem víc. Naprosto nesolidní a neseriózní způsob přenášení informací je do očí bíjící, přesto má česká televize stále vysokou sledovanost a mix jejich pořadů přitahuje mnoho snadno ovlivnitelných diváků. Vnímáme zásadní nespravedlnost v tom, že ostatní stanice se musí živit sami a svou propagandu liberalismu, která se ve skutečnosti od České televize zase tak moc neliší, musí vysílat za své navíc bez vynucování jakékoliv pozornosti v podobě měsíčních úhrad jakési daně. I tak jde o úlitbu či korupci ze strany politiků vůči zaměstnancům médií. Stát má ve své moci mocné médium ovládané politickými stranami. Veřejnoprávní médium není správný název, je to státní, politické a rozhodně ideologií poznamenané vysílání, nikoli nestrané, nutících zamyšlení a poskytující různé varianty. Česká televize neříká, co se přesně děje, ona nám podstrkuje to, jak máme dění správně chápat. A to ještě za peníze, které z nás stát dostane za každou cenu. A když by se ředitel či management zepřel, ještě tu máme instituci, čtěte prodlouženou ruku politiků, která dohlíží na samotné vysílání a může ovlivnit dění v celé organizaci. Rady ČT a ČRO jsou odrazem mocenského boje politiků. Jediný Babiš podcenil tuto velkou sílu a v době svého vládnutí nedokázal českou televizi dostat do oblasti svého vlivu. A na následky trpí dodnes. Vyhodit televizní přístroj už tedy nepomůže a od poplatků vás to neosvobodí. Proto tvrdíme, že je čas na generální rebelii a odmítnutí od ledna platit jídářský peníz propagandistům liberalismu. Pokud to však nebude celorepublikový protest, nebude to mít svou váhu. Nemohli bychom aspoň jednou ukázat pospolitost českého národa, česká televize ukázkou ztráty soudnosti, demokracie a smyslu pro realitu. Zároveň špinavou prací částí své produkce ovlivňuje tu část národa, která je neschopná rozeznávat pravdu o lži a manipulace. Je čas se vzepřít. U českého rozhlasu netušíme, jak a co vysílá, nesledujeme ho. Možná je to podobné, ale nesoudíme to, co nedokážeme posoudit. A na závěr dnešního dvouhodinového monitoru si dáme komentář Josefa Vohnouta. Štrajchpudlíci verze 4 Věrozvěsti příchodu průmyslu 4.0 hlásají příchod zlatého věku lidstva, kdy stroje převezmou práci v automatických továrnách a lidé budou nezaměstnaní se spoustou volného času pro tvůrčí činnost. Nebude nutné se starat o obživu, protože od toho tu bude nepodmíněný příjem. Svět se promění v utopii. Nic nemůže být vzdálenější skutečnosti než tohle snění o tom, jak stroje převezmou dřinu a nastane vláda rozumu. Technický pokrok ústí ve spotřebu. Pozitivistické myšlenky o tom, jak stroje převezmou dřinu a lidé budou jen užívat plodu jejich výkonu, tu byly od počátku průmyslové revoluce. Nikdo nic nebude dělat a lidstvo se změní ze dne na den díky technice v rasu tvůrčích lidí, kteří budou budovat lepší a nový svět. Ale ten se ne a nedostavit. Po každé je to zklamání. Jak ten nový a lepší svět bude vypadat, lze již dnes vidět ve městech západní Evropy, neboť zvlášť pěknou ukázkou budoucnosti lze spatřit v americkém Detroitu. Samý tvůrčí lidé po celém městě. O tom, jak se pracovalo u strojů na počátku zrodu mechanizace, jsme v komunistických školách slýchávali často. Státním zásahem došlo k omezení pracovní doby. Ta se zkrátila, ale potřeba práce zůstala. Proto do práce nastoupily také ženy. Již z toho je zřetelné, že mechanizace práci nezmenšila, naopak práce mnohem víc. Technický pokrok tak ve skutečnosti pracovní místa produkuje, a předpoklad, který zní na první pohled logicky, že nové stroje převezmou práci, tedy se stane zbytečnou a vznikne tak masa nezaměstnaných lidí, se zatím historii nikdy nenaplnil. Mechanizace a strojní výroba nevedly k tomu, že vznikly hromady lidí bez práce. Co jsme se učili na základní škole o středověké společnosti? Krom jiného tehdy spousta lidí pracovala v zemědělství. Po zavedení mechanizace v současném zemědělství dělá naprostý zlomek populace v porovnání s tehdejší dobou. Podle výrozvěstů nového průmyslu by tady měly být doslova obrovské masy lidí nemajících práci, kterou jim sebrala mechanizace obdělávání půdy. Vidíte snad takový výsledek kolem sebe? Ale ať se nepohybujeme v historii, kdo si dnes vzpomene na to, že se říkávalo, že po roce 1989 polovina českých pracujících změnila profesi? Výhoda technického pokroku je v tom, že díky němu lze skutečně vyrábět více a rychleji, včetně věcí, které předtím vyrobit nešly. V Číně postavili továrnu, co automaticky vyrobí mobilní telefon každé tři vteřiny. Skvělé! Vyrábí se něco, co nikdo před tisícem let nepoužíval a život plynul i bez toho. Ne, netvrdím, že by bylo nejlepší vrátit se do divočiny a technika je zlá věc, ale lze na tom ukázat, jak to funguje. Vytvoří se nová potřeba vlastnit mobilní telefon. Tu výrobu je nezbytné zaplatit a aby jedinec mohl žít v takovém důstojném standardu, považuji za naprosto nepostradatelné si koupit zmíněný telefon – aby si ho mohl koupit, tak musí také něco vytvořit, což se roztomile nazývá anarchií produkce. Tudíž neustále vyšší a vyšší výroba vede zcela neomylně jen ke spotřebě. Dnes je v kurzu jedna věc, zítra druhá. Vyrábí se na plný výkon a nesmí se nijak zastavit. Co by jinak lidé dělali? Zabývali by se tvůrčími ideemi? Jistě lze namítnout, že nikdo člověka nenutí si tu věc pořídit a existuje plná svoboda odmítnutí. Proč ji ale využívá tak málo lidí? Vše se děje zdánlivě svobodně, ale téměř všichni se chovají stejně. Přirozená potřeba člověka vlastnit více a mít lepší a lepší věci způsobuje, že spotřeba nemá hranice. Mimochodem na tom stroskotal i komunismus se svým heslem Každý podle svých schopností, Každému podle jeho potřeb. Problém snění o novém zlatém úsvitu je, že rozumnost není v tomto světě dost dobře možná, protože nutně předpokládá objektivně poznatelný a determinovaný svět tedy takový, kde všechny jevy a události mají příčinou určenost, ať už v přírodě nebo ve společnosti. Vše je poznatelné, změřitelné a předvídatelné, jenže svět takový není. Lidé ho svou aktivitou mění a vytváří. Ale teď to bude zcela jistě jiné, že ano? Máme nyní nově k dispozici výpočetní sílu, která je schopna simulovat děje, předvídat a včas zasáhnout. Jen v běžném mobilním telefonu se ukrývá kapacita větší, než byla nutná k letu na měsíc. Díky tomuto novému prvku lze výrobu naprosto zefektivnit, což určitě lze. Podstata není v tom, že by to nešlo. Stačí se podívat na množství oblečení, které má dnes každý člověk. Není technický problém ušít kvanta oblečení, o tom svědčí obsah ženských šatníků. Bývá v nich tolik oblečení, že by se dřív z toho oblékla půlka vsi, ale přesto ženy s oblibou tvrdí, že nemají co na sebe. Abyste mě nechápali špatně, nevyčítám jim touhu mít módní věci. Je to podobné jako u mužů, kteří touží mít větší a silnější auto, rychlejší počítač a tak dále. Jde o pocity, emoce. Jedná se tedy o příčinu iracionální. A v tom je podstata. Nelze zracionalizovat to, co má iracionální příčinu, a spotřeba je racionální pouze z malé části počítače, ale i iracionální prvky nemají a dokáží řídit naprosto racionálně a přesně. Jenže takové řízení znamená omezi člověka, diktovat mu jeho spotřebu, návyky. Co se zdá rozumné jednomu, nemusí připadat rozumné druhému. Takovou společnost jsme tu už měli, a spějeme do ní díky zelenému údělu znova. Nicméně zpět k myšlence, že pomocí výpočetní techniky a její simulace inteligence dokážeme věci dělat lépe. Jednoduchou otázku, že umělá inteligence a zavádění počítačů nenahrazuje lidskou práci nebo schopnost řízení, si lze dobře prohlédnout v dnešním zlíně. Stačí navštívit budovu s názvem 1.20. V nedalekém muzeu věnovaném podnikateli Baťovi návštěvníka poučí, že z této budovy řídil celou firmu. Racionalizace výroby u nich byla neuvěřitelně vysoká a proto dokázali vyrábět boty levně a rychle. Firma byla doslova a do písmene nadnárodní obří společnost. A v tom mrakodrapu s názvem 21 sídlilo její ústředí bez počítačů a umělé inteligence z této budovy řídili celosvětové impérium. Dnes v té samé budově sídlí krajský úřad, který řídí Bůh ví co. Obce mají svou samozprávu, krajská nemocnice svůj management, muzea a jiné kulturní objekty taky, to stejné školy, to stejné organizace sociální péče. Spousta lidí na to, aby předali příkaz z bodu A do bodu B. Srovnejte si to. Nadnárodní společnost a předávání příkazů zabere stejný prostor. Může se namítnout, že jde o úřad a ty mají vždycky tendence být nehospodárné. Ale kolik pak úředníků řídilo, znova podotýkám bez počítačů a umělé inteligence, celou tehdejší Československou republiku. Netvrdím, že počítače nebo obecně digitalizace je neužitečná a zbytečná, ale je vidět zjevné, že dokonalejší technika nevede k úbytku práce nebo lepšímu řízení, ať už si o potřebnosti té práce myslíme cokoliv. Je to stejné, jako když dáte nezručnému člověku do rukou značkové špičkové nářadí, kvalitu jeho práce to nezlepší. Takže přechod na průmysl 4.0 je prý naprosto nevyhnutelný. Bude to stát hromadu práce, peněz a dalšího. Výsledkem budou továrny, co chrlí zboží, jaké si jen vymyslíte. Vše bude v cloudu a propojené do internetu, což je výsledek, který stojí za to. Ukázku takové krásné sdílené budoucnosti jsme mohli vidět docela nedávno při aktualizaci bezpečnostního softwaru v společnosti CrowdStrike. Obchody jsou plné zboží, obsluha na místě, ale protože nějaký projektový vedoucí zapomněl zadat o testování aktualizace, tak nic nejde. Už jen ta absurdita připuštění stavu takového řetězení následků. Teď si tu celou situaci představte v kombinaci s výpadkem bankovních systémů bezhotovostní společnosti. Potřebujete spoustu lidí, abyste naplánovali, co v takové krizové situaci. Zařídit si organizační složky, které v případě krize budou situaci řídit a tak dále. Už jen existence hrozby si vynutí další a další práci, která by jinak nebyla nutná, což má za následek, že zavádění automatizace nepovede k úspoře lidí, naopak poroste poptávka po lidech se specializací, kterou předtím nikdo nepotřeboval nebo nebyl nutný takový počet. Pokud lze uvést další příklady, kdy automatizace nevedla k úspoře práce, tak nádhernou ukázkou je výběr DPH Berním úřadem. Každá organizace, která je plácem DPH, posílá pravidelně tzv. kontrolní hlášení. Komu, co, kolik fakturovala a podle toho zaplatí. Přeloženo do češtiny, lidem na úřadě výrazně ubylo práce, firmy se sami udávají. Počítač to dá celé dohromady a úředníkem jen zkontroluje, zda to všechno pěkně sedí. A jaká je skutečnost? Lidí na úřadě přibylo, protože systém až tak dokonalý zase není. A ať si neberu na paškál jen úřady, byť jejich poslání je z principu věcí řízení, tak lze poukázat například na autonomní řízení vozidel. Prorokovalo se, že tato chytrá vozidla snadno nahradí lidi, tak si přijdou o práci. A je to jen otázka kratinčkého času. Výsledek je zřejmý. Díky zvýšené produkci člověk bude mít potřebu vlastně další věci, ať už uměle přiživenou nebo přirozenou. Proto bude muset pracovat víc a víc, aby si mohl dovolit více technických hraček. Obecný tlak na společenský status, vyjádřený drahým, to znamená pozičním zbožím, je vysoký a efektivně lidi donutí si na takové věci opatřit prostředky pro jejich pořízení. Lidé budou naopak dřít víc, ničit si nervy stresem v práci, aby si mohli pořídit další nezbytnou tretku, ze které se stal standard. Můžete tento vývoj sledovat i v literatuře. Jako příklad si lze ve volném čase přečíst Oblomova od Gončarova, a jeho líčení pracovního dne na Rusy. Dojem pak ze srovnat se sovětskými díly o dělnících Když to třeba srovnáte s dnešním kultem pracovní výkonnosti, tak současníci považují za cnost sedřít se v práci. Tím nechci říct, že lenost nebo apatie je cnostnější, ale v tomto psychologickém nastavení je zřejmé, že úbytek práce není společensky přijatelný. Obsluha a výroba strojů potřebuje znalosti. Už dnes lidé studují mnoho let a jejich specializace je čím dál tím uší a uší. Překvapivě také ani neklesá poptávka po manuální nevzdělané pracovní síle, která se stroji musí pracovat. Zrostla poptávka po kvalifikované síle, která ty stroje navrhuje, ale na druhé straně je potřeba obsluhy. Sny o univerzálních výrobních linkách nahrazujících nekvalifikovanou pracovní sílu se ukázaly poněkud nereálné. Roste poptávka po lidech, co umí stroje opravit. Lze připomenout, jakou námahu dá sehnat řemeslníka, který umí tu spoustu zařízení, co lidé mají v bytě udržovat. A to nemluvím jen o složitých zařízeních, ale třeba o instalatérské práci. Dříve si to skoro každý uměl opravit sám – dnes díky nutnosti specializace nebyl čas se to naučit. Obydlí jsou plná různých zařízení, které potřebují další a další specializovanou obsluhu, revize, údržbu. Kde přesně bude ta úspora práce? Lidé budou dřít do úmoru, aby si mohli koupit věci nebo stroje, jejich vylepšené verze nebo novinky na trhu a následně platit dalším lidem, aby jim je udržovali v provozu. S rostoucí specializací naopak roste nedostatek pracovních sil. Dnes je v naší zemi velká poptávka po zaměstnancích, kterou není možno uspokojit, a to dokonce vzniká v situaci, kdy zde pomalu, ale jistě mizí průmysl. Lze namítnout, že spousty pracovní síly vycud z trhu práce stát a jeho orgány, protože polovinu pracovních sil zaměstnává stát přímo a další spousty lidí naprosto zbytečnou administrativou. Vznikla dokonce vrstva lidí, kteří se živí tím, že produkují a vyžadují po ostatních něco, co nikdo nepotřebuje a nechce. Jinými slovy, lidé, co jsou schopni vytvářet zboží a služby, které jsou užitečné pro jiné, živí tuhle masu. Skutečně je výroba tak schopná automatizace, že základní potřeby je schopno pro celou populaci obsloužit pár procent lidí. Jenže už tato úvaha naráží na základní problém, kde jsou hranice základních potřeb. Je to 700 gramů černého chleba a místo na posteli v hromadné ubytovně. To, co je dnes běžné pro normálního občana, neměli v historii ani králové. Spojení průmyslu a půdy se jeví jako dobré řešení, ale nevede ke vzniku společnosti volného času. Když srovnáte produktivitu práce nevolníka a dnešního dělníka, objeví se tam propastný rozdíl. Přes veškerou mechanizaci se nyní pracuje více a usilovněji. Budoucnost na tom nic nezmění. Jsme na konci dnešního monitoru. Než ale úplně skončím, tak bych vás chtěl, přátelé, upozornit na to, že to neznamená, že se studio Kalich že odpočívat, to nikoliv. Protože hned po monitoru bude pro vás vysílat narozeninové a nejen narozeninové kalendárium Michaela Kyselky. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání v pátek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.